Jerry Lee je moc hodná, ze všech těch, které znám, je třída, takže musí svého chřepce mít. Co z něj bude se jí dech tajit? Však tenhle je mladý, tenhle starý zas, tenhle malý mu tak vem ho jas. Tenhle je hloupý a není hravý. No tohle... Ten snad bude v pohodě, je pravý. Jeho slečna má stejný názor. A co tenhle, co to nosíš, chlape? Tenhle vyušel. Neví však, kam šlape. Malý, velký, Čistý, zanedbaný. ten je posedlý marmeládou. Máme na hledání, nadání. Však všichni praví jsou už zadáni. Však najít touhle rychlostí pravého se nepoštěstí. Nechci se vzdát i naděje. Máte v plánu na Den srdcí a kopítek něco? O, prosím, řekni. Ne? Je tu a kdo tím pravým je? Kdo zasáhne teď její srdce? Tak počkat, aby bylo jasno. To jako mluvíte o mém bratrovi? 2012.